Tak já vás tady vítám v naší 3D odborné učebně a v krátkosti vám ji představím. Máme zde 16 pracovních stanic, kde studenti mohou různě realizovat zadané úlohy. Například toto je 3D fluidní animace, která se většinou využívá ve filmu. Každá ta pracovní stanice má svoji otočnou desku, na kterou lze umístit reálný předmět a v softwaru poté probíhá digitalizace toho předmětu. A ten digitalizovaný předmět se dá následně rovnou poslat na 3D tiskárnu, kde vlastně student si ten předmět pak může vytisknout. Tady student realizuje momentálně úlohu na střih videa, kde vlastně střihá a dává video dohromady. V balíku od Adobe nepoužíváme pouze Adobe Premiere, ale i také Photoshop, kde následně studenti upravují různé fotografie a tvoří například retuš. Zde můžeme vidět simulace rigidních těles, kde vlastně studentka má tady nějaký 3D model, který se skládá a rozpadá dohromady. Následně zde máme i program DaVinci, ve kterém probíhá retiming a kolorování. Zde můžeme vidět technickou vizualizaci, která je realizovaná v CADu a je momentálně vyexportována do programu Blender. No a ani učitelé s touto technikou nezůstávají pozadu. Mají například možnost dvou monitorů a chytré interaktivní tabule. Dobrý den. Vítám vás v naší rekonstruované digitální stacionární laboratoři, která je určena jak pro klasickou výuku bez použití počítačů, tak i pro výuku, kde ty počítače používáme. V případě použití těch počítačů máme k dispozici systém, který dokáže propojit to učitelské pracoviště, které tady vidíme, je sestaveno ze dvou monitorů a ty pracoviště jednotlivých studentů. V prvé řadě na tom učitelském pracovišti, já tady zatím promítám jenom nějaké klíče, a to jenom na ukázku, abych mohl demonstrovat to, že například mohu všem studentům na jejich monitory přeposlat to, co učitel promítá. Takže v tuto chvíli všichni studenti by měli vidět učitelovu plochu. V okamžiku, kdy nějaký student bude chtít jakousi interakci s učitelem, tak má možnost se přihlásit. Ten učitel to samozřejmě tady uvidí. Vidím tady blikající ručičku, takže já si mohu svůj učitelský počítač prezentovat pouze tomu studentovi a naopak studentský počítač můžu zobrazit sám sobě. Na ten studentský počítač můžu i ovládat, což znamená, že mohu pomoci studentovi v nějaké situaci, kdy se třeba zasekl, kdy už neví jak dál. Kromě toho mohu se studentem otevřít jednoduchou komunikaci, ve které posílám nějaký text tomu studentovi. Student mi může stejným textovým způsobem odpovědět. V případě použití této učebny
dejme tomu jiným způsobem. Máme k dispozici i tady sluchátka na hlavní soupravu, takže se studentem je možno navázat komunikaci i audio, kdy vlastně všichni ostatní studenti mohou poslouchat či pracovat na nějakém svém úkolu a s tímto studentem učitel může rozmlouvat. Je-li vyžadována od učitele nějaká aktivita od studentů, už zmínil jsem to, že studenti se mohou přihlásit, pakliže učitel vyžaduje, aby studenti mu věnovali pozornost, tak je možno zčernat všechny monitory. Za předpokladu samozřejmě, že to je správně přepnuto. A samozřejmě učitel může poslat všem studentům nějaký textový vzkaz. Takže to je, co se týká té podpory systému k učiteli a ke studentům. V případě, že bude více studentů nebo požadavek na více počítačů, tak je samozřejmě možné učebnu rozšířit o další počítačová místa. A samozřejmě i tato místa se zobrazí učiteli v tom jeho ovládacím pultíku. Z mé strany asi všechno. Děkuji za pozornost. Nyní se nacházíme v naší zelené mobilní laboratoři, která je věnována výuce přírodovědných a technických předmětů. Já vás tady teďka provedu a ukážu vám, že vlastně v téhleté třídě jsme se snažili, aby došlo naplnění z toho anglického akronymu, který mi tady svítí vepředu na té interaktivní tabuli. To je to Science, Technology, Engineering a Mathematics. Jedná se v podstatě o takový dneska relativně moderní trend, kdy se nesnažíme vyučovat izolovaně jednotlivé přírodovědné a technické disciplíny, ale snažíme se, aby žáci získali jaksi představu, že v tom světě vědy a techniky všechno souvisí se vším. V první vlastně polovině téhleté třídy je vystavena ukázka přírodovědných čidel a senzorů, které slouží na sběr dat a jejich následnou analýzu. Vlastně vidíte zde představitele fyzikálních, chemických a biologických senzorů, které vlastně umožňují realizovat pokus s tím, že ten pokus vlastně, nebo ta data z toho pokusu jsou v reálném čase studenty sledována a posléze můžou být třeba i analyzována. Jako příklad takové práce nám tady předvede studentka, která vlastně je jako jednoduchý, úplně nejjednodušší, říkejme tomu pokus, nám tady vlastně bude demonstrovat, kdy vlastní silou tady pomocí ručního generátoru vytvoří elektrické napětí a vlastně v grafu může v reálném čase sledovat, jaké volty aktuálně vlastně jako pomocí toho generátorku vytváří. No a stejný princip úplně vlastně stejně vypadá měření napříč všemi přírodovědnými předměty, takže vedle fyzikálních čidel jsou v této mobilní laboratoři také čidla chemická a biologická a dokonce jsou tady i čidla, která se dají dobře využít pro environmentální výzkum, takže ku příkladu tady můžeme vytáhnout třeba zástupce z těch biologických čidel, kde děti se nemusí dokonce těmi experimenty vázat ani na tuhletu laboratoř, ale můžou třeba vyrazit i ven a měřit koncentraci oxidu uhličitého v okolí školy anebo parametry
parametry počasí, které zrovna v okolí školy vládne. Když vlastně se teďka podíváme na druhou část té učebny, tak bychom chtěli tím ukázat, že tu část science, tu část těch přírodních věd, tedy nechápeme jako izolovanou od dalších aplikací a vlastně v té druhé polovině je ukázka nějakých automatizačních systémů. Jsou tady ukázány žákovské práce s programováním Arduina a Microbitů a vlastně tady je hezky vidět, že děti mohou v rámci vlastně téhleté učebny pochopit jednak, jak jsou v reálném světě data získávána, ale i jak s nimi potom můžeme pracovat v nějakým dalším programátorským, automatizačním nebo obecně inženýrským procesu. Tak to, co jste tady viděli, je samozřejmě jenom malinká ochutnávka toho všeho, co můžete v téhleté učebně realizovat. Snažili jsme se vám jenom v rychlosti nastínit, jaké jsou možnosti této mobilní učebny, ale to, vlastně, co se tady bude odehrávat, tak to už nakonec bude záležet na místních učitelích a na jejich šikovných studentech a žácích. Takže děkuju. My jdeme představit žlutou třídu, míříme tam živě, přivítají nás paní ředitelka Marcela Davídková z Vyšší odborné školy a střední školy elektrotechniky, multimédií a informatiky a taky paní Marcela Mertinová, odborná garantka projektu ICAP, v rámci kterého se právě centra budují. Paní ředitelku, můžete tady představit koncept žluté třídy? Určitě ano, dobrý den. Takže teď vám akorát ukážeme, jak tato učebna vypadá, co je tady. Takže učitelské pracoviště, které je standardní ve všech učebnách, které už jste měli možnost zhlédnout předtím. Máme tady dokovací stanici na all-in-one, o kterých mluvila paní ředitelka Malotová ve studiu. A ty už potom tady i vidíte, jak studentky na nich pracují. Celá učebna, tak jak to máme my v tuto chvíli koncipováno, je jedna polovina, je koncipována na frontální výuku s počítači, ale druhá je už přímo předpřipravena na takové ty volné aktivity, diskuzní aktivity. Jestli tady bude probíhat konzultace nebo komunikace v cizím jazyce, v českém jazyce, prezentační dovednosti. My v tuto chvíli plánujeme právě díky koronavirové nákaze a uzavření škol jsme bohužel museli opustit několik mezinárodních výjezdů do španělské Barcelony a na Slovensko, takže my tady v příštím týdnu budeme mít velkou online konferenci právě se španělskou Barcelonou. Jinak, když se podíváte po učebně, tak je tady dostatek úložných prostor. Je tady opravdu prostor připravený tak, abychom mohli postavit třeba i ty umělecké malířské stojany, které potom jaksi zaplní tuhletu část prostoru. Za mě v tuto chvíli možná všechno, možná nechám potom prostor na dotazy, ale předala bych slovo paní inženýrce Mertinové. Jsem velmi ráda, že nás navštívila, takže předávám. Pěkně, paní ředitelko, dobrý den, dámy a pánové, dobrý den všichni, kdo nás právě sledujete, protože to, co si tady momentálně představujeme, je opravdu, dovolím si říct, snem každého pedagoga, který chce jít s dobou a který si uvědomuje, že právě doba těžká, která teď proběhla, kterou máme za sebou, doba koronavirová, ukázala, jak je IT vzdělání nebo IT výbava velmi důležitá. My děkujeme dvěma dámám, dvěma Marcelám, tedy do žluté třídy za její představení.